Na cestě do Jeruzaléma procházel Ježíš Samařskem a Galileou. Když přicházel k jedné vesnici, šlo mu vstříc 10 malomocných. Zůstali stát opodál a hlasitě volali: Ježíši, mistře, smiluj se nad námi. Když je uviděl, řekl jim: jděte a ukažte se kněžím. A když tam šli, byli očištěni. Jeden z nich, jakmile spozoroval, že je uzdraven, hned se vrátil a velikým hlasem velebil Boha. Padl tváří k Ježíšovým nohám a děkoval. A byl to Samařan. Na to Ježíš řekl: nebylo jich očištěno 10? Kde je těch 9? Nikdo z nich se nenašel, kdo by se vrátil a vzdal Bohu chválu, než tento cizinec? Řekl mu: staň a jdi, tvá víra tě zachránila. Tolik je slov dnešního evangelia. Bláze, bláhověstvo. Milé sestry, milí bratři, dnešní evangelium nám ukazuje takový útrpný obrázek 10 malomocných mužů, které pán Ježíš uzdravil, nebo očistil tedy, ale jen jeden z nich, zmíněný Samařan, se vrátil, aby pánu poděkoval za uzdravení. A také ho, jak jsme slyšeli, jeho víra zachránila. Tedy je to příběh o vděčnosti Bohu, o vzdávání chvály a díků Bohu za všechna jeho ožehnání, v tomto případě za očištění z malomocenství. Kde se setkávají? Těch 10 malomocných spotkává pán Ježíš na cestě do Jeruzaléma. Tedy opět na té své poslední pouti, na cestě na kříž. Blíží se tedy to vyvrcholení Ježíšovy pozemské činnosti, jeho pozemské služby. Někde na pomezí Galileje a Samařska přichází pán Ježíš k nějaké vesnici. A ještě než do ní vstoupí, tak tam ho zastavuje 10 malomocných mužů. Tady je zajímavé, že jeden z nich, jeden z těch 10, byl Samařan. Jak vy dobře víte už, pro Izraelity polopohan, člověk nečistý, v podstatě nepřítel. A nyní ho vidíme společně s těmi ostatními, protože předpokládáme, že těch 9 bylo Izraelitů. Jak je to možné? No, je to úplně jednoduché. Prostě společné utrpení dává lidi dohromady. Společné utrpení zbližuje. A je smutné, že kolikrát jsou mezi námi tak špatné vztahy, jako mezi těmi Židy a Samařany, že muselo přijít ta nevyléčitelná nemoc, aby těchto 10 mužů pochopilo, že v té jednotě je síla, že nemají dělat žádné rozdíly mezi sebou. Prostě to společné utrpení těch malomocných mužů smazává jakoukoliv hranici mezi bílým a černým a tak dále. A obávám se, že v té situaci napomohla ještě jiná skutečnost. Této situaci jistě napomohlo, že malomocenství samo o sobě odděluje lidi od ostatních. Když je někdo malomocný, tak je na okraji společnosti a je úplně jedno, jestli je to Žid nebo Samařan. Oba dva jsou úplně stejně vyloučeni z té ostatní společnosti. Společnost se jim vyhýbá a proto jsou možná zde. Nejsou nikde ve městě,
stojí nebo sedí u cesty, jsou i mimo tu vesnici a žebrají. Když potom pán Ježíš se přibližoval k té vesnici, těch 10 malomocných mu vyšlo vstříc, ale nešli až úplně k němu. Slyšíme, že zůstali stát opodál a hlasitě volali: Ježíši, mistře, smiluj se nad námi. To je zajímavé, že opravdu zůstali stát opodál. Nejspíše si drželi od pána Ježíše takový úctivý odstup. Domnívám se, že v tomto případě asi hlavně proto, že byli malomocní, tedy nečistí. Ale my tento úctivý odstup, takovou tu bázeň před Bohem, bázeň Boží, nacházíme i na jiných místech Lukášova evangelia. Například, cituji: Pane, neobtěžuj se, vždyť nejsem hoden, abys vstoupil pod mou střechu. Proto jsem se ani neodvážil k tobě přijít, říká setník z Kafarnaum, který chce uzdravit svého nasmrt nemocného sluhu. A nebo v příběhu zázračného rybolovu. Petr říká pánu Ježíši, když předtím padne k jeho nohám: odejdi ode mne, pane, vždyť já jsem člověk hříšný. A tak i těch 10 malomocných mužů zůstává stát v bázni Boží opodál. A teď si povšimněte toho oslovení. Volají pána Ježíše a oslovují ho mistře. Titul mistra, to je něco jako šéfe nebo tak podobně, to je něco jako vedoucí, představitel třeba. A to znamená, že tedy když ho takto oslovují, tak ho oslovují jako někoho, kdo má moc, jako někoho, kdo vládne. Volání tedy 10 malomocných je úplným výrazem zoufalství. Zoufale prosí o milost toho, který má tu moc, mistra. Ale právě to je dobře, protože to je začátek cesty spasení. To zoufalé zvolání: Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nade mnou hříšný. To je ta první důležitá modlitba. To je začátek cesty spasení. Ovšem, v tomto případě to muselo být malomocenství. Nevylečitelná nemoc, která přivedla těchto 10 mužů k počátku tedy cesty spasení, k pánu Ježíši. Tady možná mě napadá taková otázka, proč se lidi tak málo obracejí k Bohu? Proč to musí být malomocenství? Proč to musí být rakovina nebo nějaká autonehoda nebo jiná katastrofa, aby člověk teprve začal zoufale, tak jako těch 10 malomocných, volat k pánu Ježíši o smilování? Je to proto, že lidé a bohužel teda i věřící, někteří nechápou ten rozdíl. Nechápou ten rozdíl mezi svou hříšností a Boží svatostí. Není to ale chyba těch věřících. Je to prostě chyba mnohých kazatelů, chyba mnohých církví, které překroutili evangelium a překroutili ho v tom smyslu, že Boha už nekážou, nezvěstují tak, jak nám ho představuje Písmo svaté, ale často ho popisují jinak. Často Pána Boha popisují, a už jste to ode mě několikrát slyšeli, jako laskavého pánbíčka, jako takového toho hodného dědečka, který prostě se na všechny jenom usmívá,
všechny přijímá, všecko toleruje, splní každé lidské přání a tak dále, a tak dále. Nejhorší variantu výkladu Boha jsem slyšel od jednoho našeho člena tady, teda kdo chodil do náboženství, je to jeden z mladších lidí, asi tak starých jak já, který mi řekl, že slyšel při hodinách náboženství, že farář říkal, že Bůh, že to je vlastně jenom takové to dobro v nás. Prosím vás, tohle tvrdí komunisti. Jo, že to je jenom takové to dobro. To je ateismus. Tohle nám Boží slovo o Bohu neříká. Tak to by si možná člověk přál vidět Boha jako hodného pámbička, který toleruje homosexualitu a jiné věci, který nás nechá v klidu si přikrádat. Vždyť se nic neděje. Ne. Stará bratři, takový Bůh teda rozhodně není. Bůh nenávidí hřích. A každý hřích, pokud není odpuštěn, pokud nečiníme pokání, prostě bude potrestán. A proto jedině hříšníci, kteří činí upřímné pokání, kteří věří v Pána Ježíše Krista, jsou přijímáni Bohem, jsou jim očišťováni, jsou jim posvěcováni ke službě. Ano, stávají se Božími dětmi, protože Bůh je svatý, ale člověk není svatý. Člověk je neskutečně hříšný. Jak to může jít dohromady? Jak by svatý Bůh mohl tolerovat hříšnost člověka? Umíte si to představit? Já ne. Ale vraťme se zpátky k našemu příběhu. Malomocní tedy zoufale prosí Pána Ježíše, aby se nad nimi smiloval. A Pán Ježíš je vyslyšel. Když je uviděl, řekl jim, jděte a ukažte se kněžím. Malomocní tam šli a byli očištěni. Pán Ježíš se jich ale nedotýká, tak jako jiného malomocného v jiném příběhu. Oni sami zůstávají v té vzdálenosti. Zůstávají opodál, neobjímá je tentokrát. Pán je posílá ke kněžím. A to je jednoduché. Chce vidět tu pravou víru. Chce po nich, aby prokázali skutečnou, opravdovou víru. Teď je dost možné, že v tuhle tu chvíli někteří z těch 10 malomocných byli trošku možná zklamaní. Možná rozčarovaní. Oni čekali něco jiného, takhle si to očištění, to uzdravení určitě nepředstavovali. Důležité je, že v každém případě, třeba tedy po nějakých těch určitých rozpacích, Pána Ježíše uposlechli. Jednali na jeho slovo. Podobně jako ten setník z Kafarnaum uvěřil jen na Ježíšovo slovo. Poslechli Pána Ježíše a byli očištěni. A tady je zase ta výzva k nám, věřícím, ke křesťanům. I my bychom měli jako opravdoví křesťané poslouchat na prvním místě Boží slovo. Boží slovo, které máme zde zaznamenané v Písmu svatém. A ne si vymýšlet svoje teorie o Bohu, které jsme načerpali znalostmi z úplně opačných knížek. Jenom Boží slovo nám odkrývá celou pravdu. To všechno ostatní, ty všechny ostatní teorie, tomu se říká, nebo stará jednota bratrská tomu říkala, že to je takzvané zavedení. To nás vede jinam, než do Božího království. Jedině čisté Boží slovo ukazuje skutečnou pravdu. To je ta pravda, o které mluvil mistr Jan Hus. Pravdu Evangelia spásy v Ježíši Kristu. A každý, kdo se nazývá křesťanem, tak toto evangelium vírou, tuto pravdu vírou přijímá.
A teď ještě k tomu příběhu. Těch 10 malomocných bylo očištěno. Jen jeden z nich se vrátil zpátky k pánu Ježíši. Padl mu k nohám a děkoval. My víme, že to byl Samařan. Ten jediný se vrátil, aby poděkoval za svoje uzdravení. Ten jediný se stal skutečně obráceným. Byl vděčný Bohu za svoje očištění. A na druhé straně nevděk. Nevděk, který se týkal těch ostatních 9 mužů. Nevděk je znakem zatvrzelého, neobráceného, tvrdého sobeckého srdce. Prostě vděčnost je typickým znakem pravé víry. A Samařan, ten jistě překypoval vděčností, velebil Boha, děkoval pánu Ježíši, byl očištěn, byl osvobozen z pout malomocenství. Stal se úplně novým člověkem. Byl naplněn radostí, pokojem a především vděčností. Přitom bylo uzdraveno 10 lidí, ale těch 9 nevzdalo Bohu díky. Pán Bůh jim byl dobrý jedině tehdy, když jim teklo do bod. To zase připomíná tu naši situaci, jak jsem říkal, kdy my voláme k Bohu, pane smiluj se, až už je nám hodně špatně, hodně zle. Třeba když přijde nějaká ta nevyléčitelná nemoc. A tak to bylo i s těma 9. Pán Bůh jim byl prostě dobrý jenom, když jim teklo do bod. No a když se jejich situace zlepšila, když byli uzdraveni, očištěni, vrací se zpátky do toho svého života, do těch svých kolejí. Možná, že se třeba, nevím, to už rozšiřuju, to tam není napsáno, ale klidně mohli říct, umím si to představit, to by řekla spousta lidí dneska v církvi. Prostě když se ten Samařan vracel k pánu Ježíši, tak těch 9 klidně mohlo říct, prosím tě, nepřeháněj to zase s tím náboženstvím. Jo. Ne? Tak to není. Jedině ten Samařan skutečně se stal věřícím. No, jen Samařan si teda uvědomil, že je prostě potřeba začít jinak, že je potřeba začít nově, že prostě má důvody k tomu, aby chválil Hospodina, má důvody k díkům. Ostatní se nad tím asi ani nepozastavili, šli si dál svou cestou. Ovšem, on jediný, ten Samařan, na rozdíl od těch 9, získává něco, co těch 9 prostě nemá. Získává jistotu spasení. Neboť jedině jemu řekl pán Ježíš, vstaň a jdi, tvá víra tě zachránila. A to je ten podstatný moment. Nejenom, že byl uzdraven, no uzdraveno od té nevyléčitelné nemoci, od lepry, bylo všech těch 10. Ale co je podstatné, že Samařan byl jediný, který byl spasen. Jediný z těch 10, který byl zachráněn pro věčný život. Protože uvěřil. Uvěřil v Pána Ježíše jako spasitele, rozpoznal Krista a jeho víra se projevila, projevila se vděkem a pokorou. Sestry a bratři, zakoušíme i my ve svém životě takovouhle jistotu spasení v Pánu Ježíši Kristu? A nebo tu jistotu nemáme a jenom tak hledáme? Jsme i my Bohu vděční? Nebo spíš nevděční? To si každý odpoví sám. Děkujeme Pánu Bohu každý den za to, že zde jsme, za to, že nás takto stvořil, takto postavil do světa, do církve, za dar víry. Nezapomeňme, že být vděčný Bohu znamená nepřipravit se o ten nejvyšší dar v Pánu Ježíši Kristu, o život věčný v Božím království. A proto
buďme jako Samařan, vzdávejme Bohu každý den chvály a díky. Amen.